Ahoj, jmenuji se Vlastimil Kostka, je mi 34 let, měřím 193 cm a vážím 123 kg. Letos se do Survivora hlásím po třetí a když to vyjde, určitě mě nikdo nepřehlídne. Ondra Novotný říkal v podcastu, že to není hra pro velký kluky. Že to na to není stavěný. Ale já si myslím něco jiného. Já to dokážu otočit ve svůj prospěch. V online světě mě znají jako víkenda. Trávím tam dost času, ale to i v posilovně. Survivor nebude jen o svalech, ale především momentální hře. A já si myslím, že jsem na to připravený. Občas je dobrý jenom sedět a poslouchat. Kdo s kým hraje, jakou má taktiku, kdo koho pomlouvá a kdo půjde z kola ven. Myslím si, že ty informace dokážu docela dobře využít proti ostatním. Tak doufám, že se vidíme na ostrově. Pojď, jdeme.